Co super Vánoce, ty vole, ještě jeden! Takže zdravím všechny na vašeho videa, dneska máme 24. Teprve speciální videjko, ale špretý se tady máš 24. okénko. A jsou největší v celém kalendáři a je tam vánoční stromek. To ještě ještě nebylo, ale tak, je to oficiálně hotovo. To bude ještě sranda ničit. No a čo teda, máme tady dvojicu hororovek. Vánoční hororovek. Jestli ho nechce píčoj. Zapálíme si svíčku. Ať to. No, spravíme si to být autentické. Jej si také nebudu ani vidět, ale... Mě už rád. No, prvá hra je tu Krampus. Nemáš žádno, čem to je. Díme na to. Wow, jaký je čas. Co se děje venku? Je tady ona půda, henta. No, asi půjdem dole. Půjdem, se kuchnu, dáme čižmy. Kuchnu se, či tam něco je v nich. Nějaká sladkosti. No, díme. No. Jak se mám hýbat? Já je takto dobré. Hehe, já vidím, že to kvalitně zpracovaná hra s RTX grafikama. Já jsem strašně nadšený, že tak je to, protože o mírně lepší grafika by to byla, by mi zhoral počítač. Však to pridává na tej, na tej atmosféry, ne? Jak scary to je, kámo. Můžeme se tady změznat s baráčkem. No, jít jsme dole. Toto nemá šajnu. Neprehľadné okna. Máme praránu obývačku, tu máme jakýsi list, to si pukne, potom tady je kuchyňa. Her, ty co tu robíš, pro ten plišák dúfam nějaký. No ukážme si asi ich interagovat, jo. Toto je prosím pa sprostá ona socha, neznášam to. Okej. Okay. A to, že interag s takou istá, s každou tu analýzí, to poví to isté. Dobre, ale já sa môžem hýbať potom, keď interagujem s tým. Seru na to. Sú prázdne. Divné. Tu máme ten list, ukáž. Išli jsme do obchodu, aby jsme koupili něco. Celku se vrátíme, manka. Well, OK. Asi prostě se tam zadrhli hore venku, protože kvůli té bůrky. Tuši se hladný. Dám si čokoládu. Ty jsi debil, fakt čokoládu, strašky si hladný, počúvaj mě. Hehe, já beru čokoláda. Tu je nějaká čokoláda? Ňam. Co to tady bylo za zvuk? Měl by se jít kuchnout. Kuň se na svoje poty, čižmy. Co to doriti? Doriti ne, to je uhlí tam, že? Proč? I have been a bad boy. Co ti to trbe, kámo? Počkaj. Oj! Aha, to vypadá Krampus. Co zákluté? Nemám kľúč, no logicky asi. Max. Čau, BZ Max. Musíme utéct. Já nemám žádné klúče, takže nemůžeme se... No ne asi, kámo! Keď najdeš prostě cestu preč, tam mi prostě pomoč. Možno ten komín by mohla být dobrá cesta ven. OK. A co včera, kde tu vidíš komín, Magore? Je to zánklé, no to mi je jasné. No, to mi je jasné tež. Však je neklúče, jen tu se leskne, co si. No. Ty vole. To nejco to jako robím, tak tam zmi. Dobre, to je také jumpscare robice, ale tu mě bude naháňat určitě ten Krampus. Prostý. Když jsem byl tu stretem, to mě tak vyjumpscareuje. Kúpel chyba nějaká. Ale to nebude ten hajzel. It's locked. I should find something to cut it. OK, nemusí se... Prestrihnout to ven. To je čižma. Dúfam, že ten ho tady nenarazím na to debila. V tého príbytku. Míru milovném. Je to zánkaté. Potřebujeme něco, co by to mohlo prerazat, no. Samozřejmě. Co je to wardrobe, nic? Potom není nic. Ježíš, asi těleka ty hajzle. It's locked, OK. Tady mám klíč. Dobrý, na každého očividně asi stačí klíč, OK. OK. Dává smysl. Toriti, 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 toriti. Shit. Bohaja. OK. To bylo hnus. Dobré. Jaj. Okej. Počkaj, že to si bude až odejde preč. Páraj! Tu jsem ještě nebyl. Tu je vánoční stromek. Tu je to iba stroma. Ok. No tak je to iba strom. Toto je jaká chodba podrbaná. To je kľúč? To už nejde za mnou. Zase by se vydoril iba z tej dálky, mě vydrblo. Okej. Keďže to máš ustrihnout, tak kľúč ti asi nepomůže, že? Kľúčem si vyslobodíš toho debila. Ty už to krávovina! Joj! Ty hajzle škaredý, zaklady, ty co stav robil, ty magore. Fuj! Ti mi dohry ti prosím ťa. Páraj preč. Hajzle škaredý, zaklady. Ty čerce, špatný. To
Máš tak klůč znova. OK. Dívej se, tato zpátky, to je to to prvá kási. It's locked. Nebudu ještě doufám. Ty škaredý jak noc člověče. No, co včilo? Hey, my name is Max. No kámo, to jsem už říkal, ty blbečku. Jsi sprostý jak ta jako kamaráde, sprost. Chimney, no, to říkal. Hej, to je fireplace. Tuším, to asi ne. Tady by byla by ta obývačka, ne, když půjdeš sem doprava. Není tu, no je. Ale nevidím tu krb. Kde to bylo kámo, to byl krb, že? Ne, to byl krb, kámo, že to byl krb. Co je tu? Oh, to můžeš takto schovat. Okej, okay, to je dobré. Dobré vědět. Ta težka ready. Ta tam byl ten blbeček. Není teda, jako schovávání se tady pomůže úplně, ale ok. Kámo, šuplík. Tady šuplík, smůže se schovat ta ryba. It's a water source. Ok, baby, I could find a way to use it. A to jak chceš spravit, ty debile, kámo. Co si spravit s vodu? Ty jsi retard, kámo. Něco tu nemůžeš? Interagovat s nějakou to skrýdu pod rybarou. A tu je. Oj! Já se slepí jak poleno. To jsou páčidla nějaké podrbané, to se vypáčíš ven. Pohodičky si. Však to je balkon iba! Ježišmaria. Ježiši! Och! Zdrhaj. Ty si kus debila z prostého, Ježiši Kriste, mě vystře. Kamaráde, tebe serem. Ty jakože, ty si pomáš sám. Jíc. Padaj. Zmizni. Kámo, co robíš, prosím, páš jak klokán. Ale prý sám bouhen a co čumíš? Nebylo tu náhodou páčidlo, kámo. Mňa z tejto hry vystrep. Nemáš šáru za kodu, protože zrazu si zjavilo predtým, ale však ok. By si ale... Hore tu, že? Fuj. Musíme najít cestu preč. Takže tady by možno išlo, tu je... Jo, toto je! It's locked. Jo! Ale však tam oheň, ty blbečku. To se nedostaneš preč. Stejnak. Co se spávám vždycky asi každý krát někde jinde. Oho. To stopni s fajry. A to tu vodu! No! Presně, kámo, já jsem profík, hej. It's a water source. To je kýbel, není? Ne, si tu doufám nikde. To co je? Čo na ho narazíme, se zabijeme. Kde to bylo? No tu. Fuj, chvala bohu. Kamaráde geniusem. Ty jsi sprostý retard, já že už je konec. Tu není... Och! No. Ježiši! Já se na to vydrbem! Co tam stojí, kámo? Dokedy tam miníš stát? Ach! Zmizni! Uvidíme se, jak to probí znova. Hotovo. Mám to. Jde vriť. No! Bad ending? To si byš prazeně, ne? Huj, parádia. No, výborná hra. Hotovo. Krápu se zarma, jdeme dále. Naš další horovečka se volá Unwrapping Christmas. Horror Story Christmas Game. To mě zajímá. Takže to nebude trvat tak zase tak dlouho jak henta. A settingy, co tu máme. Sound, music, volume, pohoda. Play. Takže hraješ za typka, který se volá Lukáš, který si koupil malý karaván uprostřed lesa v Kalifornii. Z nějakého důvodu. Aby prostě chcel strávit více času v přírodě. Protože on miluje prírodu, zvířata a chodení na tripy. Ale má iba brachu, který žije v městě, kterého neviděl dlouho. Jo. Jeho rodiče obidva umřeli v car accidente, prostě v nehodě, kde do nej hentej autovej, keď měl 16. Je to vánočná noc a připravuje se na Vánoce. Space. Jdeme na to. Vole. No to bude inačí vibe, kam tato hudbič, ona. Hráčka. Play the guitar, co si člověk bude robit. Ornaments from the computer. Kde máš computer? Asi tady. Ty vole, jaká hra. Až the Christmas ornaments from my laptop. No. Jo, toto máš nějakou... Gyrzádu, či asi byla ta věc. Tu máš Christmas čepku a věnec, okej. $21, kámo, co?
co už tu tady máme? Open package. Ty vole. Je to pick-up. Tak to seber. Okej. Okay. Around the house. Tak to se taž ven, ne? Abo na dvera. Že už dva věci máš, ty debile. Tu máš girlandu, či jak se tomu říká, no tak se tomu říká. To se dává na stůl, ne? Ale na to tady. Či sem? Okej, okay. Tak to nemáš. Já se ti ukáže. Tam alebo tam, sem. Tak, no aha, no a pro debilu, kámo, ti to ukáže. Toto jsem, okej. Okay. I have to go to sleep soon. Generic song. Myslíš, že to už vypadá. Turn off the lights and go to sleep. Okej, okay, co tady? I just bought this cabin in the forest to spend more time in the night. Jasné. Kámo, šťastný, že jsou tady Vánoce, kámo. Však jich strávíš plně sám. Len. Tak. Z čeho jsi tak happy? Počkej, zkusím gitaru. Padu z... No to je sračka, kámo, díme prostě chrápat už. Turn off the lights. To je tady. To, co tu máme tady? Ukáž, trošku preskoumáme baráčok, ne? Tu mám kúpelenku. Hamburger len tak... Já výstr. To je to klop, ale jsem ho vzdál. Ne, to jsou kasi zhradnou zvuky asi stromu. Ježiš, tu to je. Turn off. Vyjej psa do rytí. A pojď! Chrápac. Hehe, jaká profícina, hen. Mhm. A ta je co za jaký zvuk tam bude, že? Teď to zobudí, kámo. O troch ráno. 2:30. Aj to má to sleep now. Investigate the sound coming from outside. Investigate. No, dobré, tak mi investigatovat. Pěch, který svý. Vydrb to se sásuvky, kámo, to je hnus. Je taky tady soužen. Tak se to je, tu už tady jenom máš, rok. Medkit. Tak to je fakt super, když ti ty vole dát medkit. Mhm. Okej. Okay. Jumpscara. Nic. Okej. Okay. Ukážeš u kabínku. Ty vole, jaká kabínka, kámo. To je pěkný chodníček, můžeme rovno jít. Investigate the sound coming from outside. Takže máme prostě po chodníčku, ano, já to už tuším, co si vidím. Či to je nějaká značka, či alebo něco. Já to si mám vybrat, no ukáž. Looks like there are some steps on the ground, ok. Tower, camp, forest. No já velice idem za věžu nějakou. Asi vyhlídková nějaká, alebo něco, já nemám šajnu, jojo, vyhlídková. No. 60 zdrbe, kámo, to je poráně poskládaná, to prosím tě, stůklá. Co tu máš, lístek nějak? I wonder who stays in this tower, must be creepy to stay here in tonight, Josh. To je medkit použitý už, to je co? Kýbil nějaký. Jsou bandasky nějaké. A tu je co si plaká. Lost dog. Já to můžu skákat. okej, okay, pěkný pes. Mám by hore? Parádě, kámo. Opa. Ty vole. A čo, co, akože drbne dole? Ano, je zleze. Jak profícky, kámo. Dobre, jdeme preč. To je všetko, ne? Asi už. Co tady více chcem spravit? Nic. Idem skúsiť to, ne? Idem, čo ten? Ten camp. A nakonec půjdeme do forestu. Necháme, protože akože tam je šipka. Že les hentý směr, keď práve v lesi smie. Ale ok. Ten camp a tam je... tá sa mi nebude cítiť. To sú zvietaví, to sú teší celkem. Aj. No, co tu máme? To je jedčí kemp, kámo, s jedným stanem, prosím tě. To, co tu máš, kadi budu? Mhm, baránu. Toto, co tu? Campfire, uhasnutý, tu máš dříví, tu máš nějaký onu, jen tu lampu. A. Your camp in the forest area around is weird. We brought a lot of food and clothes. It is really cold out here, Josh. Aký Josh, co je? Jako tady prostě
Ty ideš do jako campsiteu random place a napíšeš tam lístek. Jako ti tam. Alebo já nevím. Ztratil, alebo já nechám. Nerozumím tohoto príbehu, má to být story. Co si na zemi? Já tady iba. Co je to, ten klobúk? To je peň. No dobré, ideme do forestu. Bože. No, posledná možnosť. Nejprve sa našiel rovno. Forest, ísme. To je co toto? To je jaká shit, nejaký hovna na zemi, prosím ťa, len tak. Ježmarja, to je zase nejaký dopis, prosím ťa, ukáž, co to se. No, nemoc toho vidím, ukáž. No. I found a present next to my tent, I had a note that said open. I found a weird looking Santa head. What the Santa Josh? Tak čo sa Santa Josh? Nemám šajru, kámo. Mě zajímá, kam ja toto dovede, prosím ťa. Jsem to kúkal nejaké videa, co toto ľudé hráli, tak to hrali to celkem dlouho, ako 21 minút sestrihaného času. Jako nemám šajru, co tady děje, já jsem prostě kliknul to video. Potom jak išiel event z tej kabiny, jsem to vypel. Tu už čujem rolničky, prosím ťa. Ty ma baví! Už ho to nebaví. Fuj kámo, co to tady ti bylo? To sú stopy asi nejaké, no. No sa nepríjem nejako. Investigate the steps a peer to be heading into the woods. No kámo, však. Jako, neviem, čo sa ešte nekúkal okolo sebia, ale ty si ve woods, ty magore. No včidu, ak si off place. Nehali hovno, ja neviem za tým, kámo, co si myslíš? Ja co si tuše. Hej, něco tuším je. To jsou taký plagát, kámo, alebo něco, to je za té psovi, alebo ne. Ne, to je drát taký, si tu něco, to je pozemek, alebo něco. Lost dog, zas to jisté, no. Ale to je co vícej, kámo. Okej, okay, může si to zebrat, to lampu, to lampárej. Já myslím, že si začal už dost daleko, kámo, nechci se vrátit. Zpátky dob třeba, alebo jako já nevím, kámo, jako na který koko tady si prostě. Ok, nebo následovat ty stopy, hej, tam. Co tam vedli, už asi nemám jinakší možnost, kam hned asi nedostaneme. A se to obcházat nechce, či to hru nebudu jaké ono jeho něco. Ukaž, co to byly ty stopy, Peter Bar. Tu! Tak, hej, tady to jdu, tady. Tu je další, a no. No, vidíš, kde se dostáváme sem. Jo, tu. To je kačo, která se soustředí na ty kroky, prosím tě, to je člověk, co výbav, nedám mě. Oh, hej, to je, co je. Oj! Ty vole. Jste ten dead reindeer, kámo, tady nadrbal Santa, on tu nadrbal, kámo. Jste ten dead reindeer, si jsi like a storm, který strojok našel tady do soudu. Až v chill ti to napadá, že bys se měl vrátit do ty debile. To co je, kámo? Help me. No nic, a nemáš Santu. O, oh. Hehehe, udrbek. Já mu to ještě udrbem, ty saně, ty vole. A můžeme preč? No. Ending 3. Santa for eternity. Welcome human, I am not who you think. I come from another dimension and I am here to rule this world. Did you really think that someone delivers all those presents in just one night? You will now join me and you will replace Josh that somehow managed to almost kill my reindeer and destroy this lake. I hope you will manage to do better than him. Next year we will destroy this world, but first I have to build myself an army. Santa! Ending 3. Ty edicty stojí fakt chrch, nechcú prechádzať, co ti povím. Ale to zajímá, kámo. Sú Vánoce, šedrý deň. Tak si to zahrajme, no bože. Play. Ja sa s tobou uvidím, až podľa keď tam budem. Kámo, tak ja sa čo to zdieľa, že tu môžem utekať v tejto hry podrbanej. No mňa vystre, počúvaj mňa, hneď to bude hneď rýchlejší, kámo. Hneď už to máme, vči už iba chvíľku sa prejdeme, no kámo. Aj to nepár, že tady stamina. Celú dobu sa tu mal utekať, kámo. Hej, to je jedno, sa tu nepotreboval utekať. Som si ušiel takúto krásnu prechádzku cez toto, cez lesy. Kde to vypočili tie stopy vydrbané proste? Tu tuším už. Ne? Tu, tak, to ne? Ale tu asi ne. Ja, tu budem potrebať jumpscare. A co tu je? Hej, už tu není? No, to vidíš, to hraje druhýkrát. Hej, to bola druhá prechádzka, ale kámo, toto. A tady, no. Billy Diggy to the woods. Sú tady 3 Diggy, I guess. No. Ashley return home. I need something, no co asi kámo? Pare
Bože! Tak ok. Retard in the house. Tvůj kafa napísal, že retard in the house. Ty vole. Okej. Okay. Herka. Joj, ty sračko. Švěd to asi sadit, nebože, ale... No toto je dobrý, tento shift tady včul. Ale skákat můžem, her, no vidíš. Joj! Co je tady zhrůbe celý forest, kámo? Fuuu! Tu se to kopa sněhu tady. Oh shit. Ty vole, počúvaj mě. Joj! Fuj, ale chcel to se zalekel, kámo. Toto je ten zapis neprve debilný. Druhá cesta do, počúvaj mě. Utekáš, a hej, tu kabíku se totiž už odfúklo, ty vole. Ha! Se to ti tu kabíku už odfúklo do ryti, kámo, hej to. Jee! Ty magory. Nevím, či co si je. Jo, to je kabínka. No, to je tým, toto je, to se viděl. Co je? Co je? Čí to nebá, nakude! Děkuji se! Okej, okej. Jaká animácia, kámo, vracaj se to tady, jako to, co je to jel. Go to sleep. V chill. Kuj se okolo sebe v baráku. Is to hard? Spider away. Ty vole. Radši padaj. To mi neříkáš, že čo můžeš spát. Ty máš srdce v mikrovlnke, ale jdeš chrápat. Je bych zvolal fízu, alebo je co? Luka drci Christmas 3. Já proto byl taky happy asi v této dimenzi, olej. Tak se to existuje. A tak to krásně vypadá, hej. Co pysaj. Life in all the way. Hand to je šuplík. No, taky nikomu. Druhé co? A tady existuje Santa, no proto taky bych si vytěšený. No. Aaaa! Jo. O, je tu cosi. Dopis. You deserve to suffer the same as your brother Santa Josh. Aha. The alone ending. This is what you deserve. My precious reindeer is dead and your brother might as well join him. You will all join them eventually, don't worry. It is just a matter of time. Father and everything will be over, friend. Kao, Santa Josh. Jo, a ending 2 nemá Shiru jak spravit a půjč ti tady je vícej. Nepodobně ne. 2 nemá Shiru, takže asi tak... Kao, to je cool, ty vole, obi dvě hry by trvaly úplně tak jistě, tak 23 minut, kámo, to je strašně cool, to je možné. Takže tak užili jste si svátky, čekajte Best of a Skaliče rédu, sásovi mám pěkné a uvidíme se u dalšího videa, které už asi nebude vánočné. Tak se tím čus.